pane můj, chválímoucí vám, chválímoucí vám. Tebe, pane můj, chválímoucí vám, chválímoucí vám. Tebe, pane můj, tebe, pane můj, chválímoucí vám, chválímoucí vám. No tvé Ježíš chválím, jméno tvé Ježíš uctívám, jméno tvé Ježíš chválím, jméno tvé Ježíš uctívám. Tebe, pane můj, chválímoucí vám, chválímoucí vám. Tebe, pane můj, chválímoucí vám, chválímoucí vám. Jméno tvé Ježíš chválím, jméno tvé Ježíš uctívám, jméno tvé Ježíš chválím, jméno tvé Ježíš uctívám. Tebe, pane můj, chválímoucí vám, chválímoucí vám. Tebe, pane můj, chválímoucí vám, chválímoucí vám. Tebe, pane můj, chválímoucí vám, chválímoucí vám. Tebe, pane můj, chválímoucí vám. Amen, chválíme tě, pane, uctíváme. Uctíváme tě, Ježíši, haleluja, protože jenom ty jsi hoden naší chvály. Uctívám tě, Ježíši, lebo len ty jsi Boh. Amen, haleluja. Uctívám tě, Ježíš. Amen, aleluja. Uctívám tě, Ježíš. Uctívám tě, Ježíš. Lebo len ty jsi svatý. Uctívám tě, Ježíš. Amen. Uctívám tě, Ježíš. Zastavuju ducha strachu, zastrašování, posílám na pusté místo. Tě, Ježíš. Lebo len ty jsi svatý. Pozdvihujem ruky tvojej sláve, vyznávám, že len ty jsi pán, na Golgotě jsi za nás trpěl. Ježíš. Pozdvihujem ruky tvojej sláve, vyznávám,
že len ty si pán na Golgotě si za nás trpěl, Ježíš. Uctěvám tě, Ježíš. Uctěvám tě, Ježíš. Uctěvám tě, Ježíš. Lebo len ty jsi svátý. Amen, pane, uctíváme tě a velebíme tě. Jenom ty jsi svátý, pane můj. Moc Ducha Svatého na vás sestoupí právě teď. Moc Ducha Svatého. Oheň Ducha Svatého, jestli máš bolest, dej si tam ruku. Ale já se budu modlit za tebe. Ve jménu Ježíše Krista vykazuju tu bolest tvého těla ven, ve jménu Ježíše Krista. Odejdi bolesti, na pusté místo se nevracej. Ve jménu Ježíše Krista, oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého. Já ti děkuju, Bože, haleluja, že právě teď odchází každá bolest těla lidí. Ve jménu Ježíše Krista, děkuji ti, pane, že uzdravuješ srdce, že uzdravuješ vztahy, ve jménu Ježíše Krista. Oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého. Oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého, děkuji ti za to, Bože. Moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Já ruším ducha nemoci a ruším ducha smrti nad tvým životem, v jménu Ježíše Krista. Oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého. Právě teď každá nemoc. Odejdi ve jménu Ježíše Krista. Každý symptom nemoci, odejdi na pusté místo, už se nevrací. Oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého. Amen. Noénova archa, to jsem dostala já několikrát. Haleluja, pane, děkujeme ti, že přichází lidi do Noénovy archy. Právě teď ve jménu Ježíše Krista je povolávám všechny, ať přijdou, haleluja, koho ty jsi vybral, pane. Děkuji ti za mé pomocníky, pane, který jsi vybral ke mně a oni mě pomáhají, aby přišli ti lidi do Noénovy archy. Haleluja, tak jak jsi mi řekl, pane, že stavím Noénovu archu, já ti děkuji, že to potvrzuješ, pane. Haleluja, že ty přivádíš sám ty lidi, Bože. Haleluja, děkuji ti, pane. Ty posíláš déšť na spravedlivé i nespravedlivé, pane. Haleluja, haleluja. Haleluja, pane, děkuji ti za Noénovu archu, že přichází lidi ve jménu Ježíše Krista. Haleluja, tak jak mě se vysmívali, že stavím ten koráb, že stavím tu archu. Haleluja, a řekli, kde to máš, kde máš ty lidi, kde to je. Haleluja, pár lidí máš a ty to stavíš a smáli se mě a vysmívali. Stejně jako Noénovi, který stavěl archu a oni říkali, není žádná potopa. On to připravoval na věci, které přijdou. Já ti děkuju, Bože, haleluja, že jsi mě vedl Duchu Svatý celý roky. Já ti děkuju, pane, haleluja, že to byl ty, který jsi mě držel přes všechna protivenství, pane, který jsem měla, ať už slovní nebo fyzický, pane. Haleluja, děkuji ti za to, pane, ať už to byl hlad, ať už to byla nemoc, ať už to byla chudoba. Haleluja, vším jsi mě provedl, pane. Haleluja, děkuji ti za to, Bože, ať už to byla samota. Haleluja, děkuji ti za to, pane, v krajinách vyprahlých. Haleluja, jsi mi dával napít, pane, děkuji ti za to, Bože. Za všechno, co jsi pro mě udělal, já jsem ti tak vděčná, Ježíši. Haleluja, děkuji ti za všechno, že potvrzuješ, že přichází jiný čas, pane, já už se na to těším. Haleluja, pojď Boha chválit a uctívat, ať se naplní Boží vůle ve tvém životě. Haleluja, za to se modlím. Každý je použitel Bohem a má být. Ty jsi pánom, ty jsi pánom, ty jsi králom, ty jsi král. Pán králom je Bůh. Amen, haleluja. Ty jsi pánom, ty jsi pánom, ty jsi pán, ty jsi pán. Děkuji ti za tu sestru, pane, který dáváš vize, která mě tak pozbuzuje, Bože. Haleluja, děkuji ti za každého. Je svoje srdce,
za tvé dary, ať to proudí, pane, za modlitevníky, pane, aleluja. Za dary, já to uvolňu v jméně Ježíš, aby dary, které Bůh do tebe vložil, ať se to uvolní právě teď v jméně Ježíš. Jméně Ježíš. Aleluja, pan říká, že nepřátelé budou zahambení. Oni přijdou, aleluja, pokloní se. Aleluja, budou vyznávat svoje hříchy. Aleluja, Bůh mi to zjevuje, aleluja. Přijde čas. Králem je Bůh. Bůh se tě zastane. Ty jsi pán, musíš počkat na něj. Aleluja, ten boj není tvůj, ale ten je jeho. Aleluja, ve skutečnosti bojuje proti němu, ne proti tobě. Zvihněme svoje srdce, pozvihněme svoje dlaň, neboj proti lidem, pamatuj si, ale proti nádzemským duchům zlá, aleluja. Lidem žehnej, aleluja, a tím Bůh otevře oči, aleluja. Aleluja, postavme srdce pána, zvelepného, svoje srdce. A pozvihněme svoje dlaně, haleluja, postavme se před pána, zvelepme ho, haleluja, pane můj. Nom, ty jsi pánom, ty jsi králom, ty jsi král. Haleluja. Duchu svatý, děkuji ti za tvoji moc. Děkuji ti, haleluja, že se dotýkáš lidí právě teď, že odčerstvíš, posiluješ. Děkuji ti za ty vytrvalce, kteří zůstali teď a ty teď dostanou od tebe požehnání. Teď, pane, já se modlím jenom za ty, kteří se dívají online. Jenom za ty, kteří se modlím, pane, kteří se dívají online, kteří byli vytrvalí. Já se modlím ve jménu Ježíše Krista. Aby se si dotkl Duchu svatý. Buď připraven teď. Haleluja. Buď připraven, Bůh se tě dotkne. Haleluja. Haleluja, Duchu svatý. Haleluja. Amen. Haleluja. Haleluja. Amen. Haleluja. Duchu svatý, já tě prosím právě teď, aby se dotkl každou, který sleduje. Ve jménu Ježíše Krista. Oheň. Oheň ve jménu Ježíš Kristus. Oheň Ducha svatého. Oheň Ducha svatého na nás. Ve jménu Ježíš Kristus. Haleluja. Děkuji ti, Duchu svatý. Holy Spirit, touch. Holy Spirit, touch. Dotkni se právě té jméně Ježíš. Oheň Ducha svatého na tebe. Oheň. Oradiama sandia rodo didia rodo. Thank you, Holy Spirit. Haleluja. Děkuji ti za tvoji přítomnost, Duchu svatý. Děkuji ti. Haleluja. Fire. Haleluja. Někteří z vás cítíte oheň na zádech. To je Duch Boží. To je oheň Boží. Haleluja.
Hallelujah. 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 Fire. Oheň Ducha Svatého. Oheň. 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 Hallelujah. Hallelujah. Oheň na vás. Oheň ve jménu Ježíš. Vy, co sledujete právě teď na YouTube. Fire. Duchu Svatý, dotkni se. Tač. Dotkni se. Oheň. Oheň. Hallelujah. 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 Děkuji Duchu Svatý. Hallelujah. Nádherný Duchu Svatý. Oh, thank you, Holy Spirit. Haleluja. Dotýkej se, Pane, právě teď. Haleluja. Děkuji ti, Pane. Děkuji ti, Duchu Svatý. Děkuji ti, někteří z vás se kymácíte. Haleluja. To je moc Boží, neboj se. Haleluja. Neboj se, Boha. Bázeň ano, ale nemusíš mít z něho strach. Haleluja. Haleluja. Děkuji ti, Duchu Svatý. Uzdravení, uzdravení, uzdravení. Uzdravení ve jménu Ježí, Duch Svatý, se tě dotýká právě teď svou uzdravující moci. Buď zdravý, buď zdravá právě teď menej. Bůh uzdravuje někoho tady, tady si dej ruku. Tak jak vidíš, dej si ruku, Bůh se tě tam dotýká, cítíš oheň, tady cítíš oheň, já se budu modlit ve jménu Ježí. Duchu Svatý, Holy Spirit, dotkni se. Oheň. Oheň. Ve jménu Ježíš Kristus, uzdravuj. Děkuji ti, Bože. Někdo z vás, bolí vás hlava. Tady vás bolí hlava, dej si tam ruku. Aleluja, já se budu modlit. Duchu Svatý, dotkni se. Ač. Dotkni se. Dotkni se, ve jménu Ježíše Krista. Bolest je pryč, jméně Ježíš. Haleluja. Někteří z vás tady, bedra tady, páteř tě bolí, dej si tam ruku. Páteř vzadu, nevidíte, ale páteř tě bolí, haleluja, bolí tě. Páteř, dej si tam ruku na to místo, kde tě bolí, já jsem do modlí. Holy Spirit, Duchu Svatý, dotkni se. Právě teď. Oheň Ducha Svatého. Oheň Ducha Svatého. Bolest je pryč, mně Ježíš. Haleluja. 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 Amen, haleluja. Děkujeme ti, Pane. Haleluja. Ježíš je Pán. Amen. Haleluja. Není nikdo jako on. Žaludek. Žaludeční vředy. Haleluja. Právě teď jsou uzdravovány. Žaludeční vředy. Žaludek je obnovován právě teď v jméně Ježíš. Haleluja. Žaludek. Žaludek. Haleluja. Děkuji ti, Pane, že se dotýkáš toho žaludku. Vykazuju každou bolest toho žaludku ve jménu Ježíš. A říkám těm vředům, aby zmizeli právě teď. Duchu Svatý, dotkni se. Dotkni se právě teď mně Ježíš. Děkuji ti. Haleluja. Koradia basabrady. Haleluja. Děkuji ti. O sláva, sláva, sláva. O sláva, sláva, sláva. Tobě, Pane, na věky. Haleluja. Děkuji ti za to. Moc Ducha Svatého. Moc Ducha Svatého. Moc Ducha Svatého. Toto ucho, haleluja, Pan ukazuje, haleluja, si máš s uchem něco, dej si tam prst, takhle si dej prst, to se budu modlit, jo, tady, do tohohle ucha, haleluja, dej si prst,
někdo z vás neslyší, dej si tam prst. Ve jménu Ježíše Krista, Duchu Svatý, dotkni se. Holy Spirit, touch. Ucho, otevři se právě teď. Jméně Ježíš. Otevři se. Mocné jméno Ježíš Kristus. Haleluja. Je to hotovo. Amen. Haleluja. Nikdo z vás bolest krku. Tady vidím bolest. Máš tady bolest krku. Haleluja. To není koronavír, to je bolest. To je nachlazení. Dej si tam ruku. Haleluja. Haleluja. Duchu Svatý. Dotkni se právě teď. Holy Spirit, touch. Dotýkej se právě teď. Duchu Svatý, dotkni se. Duchu Svatý, dotkni se. To pryč. Není. Haleluja. Haleluja. Někde na břichu, tady máš nějaký vírustek, nebo něco jako nádor, nebo něco tady, v těchto místech, haleluja, vidím, tady, někde v těchto místech, dej si tam ruku, já se budu modlit, haleluja, Duchu Svatý, dotkni se právě teď, Duchu Svatý, dotkni se, právě teď. Oheň ve jménu Ježíše Krista. Haleluja. Holy Spirit, touch. Rauna. Fire. Oheň Ducha Svatý. To pryč, jméno Ježíš. Haleluja. Děkuji ti, Duchu Svatý. Amen. Haleluja. Bůh je dobrý. Amen. Haleluja. Otče, ve jménu Ježíš, já se modlím. Haleluja. Aby si připravil lidská srdce a lidskou mysl pro přijetí slova. Prosím tě, Bože, abys dneska k nám mluvil právě teď, abys naplnil má ústa svým slovem, pane. Já se ti dávám k dispozici a já se modlím, pane, aby si připravil nás na přijetí slova. A já ti děkuju, že dneska lidé to slovo s radostí přijmou a přinese to změnu do lidských životů. A já ti děkuju, že ta změna bude trvalá a že každý bude změněn. A děkuji ti za to, pane. Haleluja. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Takže já bych chtěla dneska mluvit na téma Boží sen pro tebe. Jak už jsem říkala ze začátku, Boží sen pro tebe je, aby jsme poznali Kristovu lásku, tedy Boží lásku. Ne lidskou lásku, ale Boží lásku. Boží láska je úplně jiná než ta lidská láska. Haleluja. Boží láska je bezpodmínečná. Boží láska tě miluje za všech podmínek. Haleluja. I když ty nemiluješ Boha, že to tak musím říct, protože mě to trápí, když lidé nemilují Boha. I přesto všechno Bůh tě miluje. A to dokázal tím, že Kristus za nás zemřel, když jsme ještě byli hříšní. Takže Bůh tě tak miluje, že poslal svého jediného syna, Ježíše Krista, jak říká Jan 3. kapitola, 16. verš, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby skrze něj byl zachráněn, spasen. Takže Bůh tě tak miluje, že poslal to nejdražší, co měl, svého jediného syna, Ježíše Krista. Nechal ho narodit, nechal ho mučit, nechal ho ukřižovat a on stal třetího dne z mrtvých a teď sedí po pravici svého Otce v nebesích. Haleluja. A zajistil ti věčný život. Haleluja. Takže Bůh tě tak miluje, že poslal to nejdražší, co měl, svého jediného syna Ježíše Krista, jak říká Jan 3. kapitola 16. verš. První list Korinským 13. kapitola, haleluja, 13. verš. A tak zůstává víra, naděje, láska, ale ta největší z té trojice je láska. Láska je vždycky největší. Ale ne ta lidská láska, ale láska Boží. Láska Boží je největší.
Láska Boží je největší. První list Korinským, 13. kapitola, 4. verš nám říká, láska je trpělivá, laskavá, nezávidí, láska se nevychloubá, není domýšlivá, láska nejedná nečestně, nejedná svůj prospěch, nedá se vydrážit, nepočítá křivdy, nemá radost ze špatnosti, ale vždycky se raduje z pravdy. Takže tady máme definici té lásky. Takže láska je trpělivá, Bůh je trpělivý s každým z nás a já jsem za to Bohu vděčná, že On je se mnou trpělivý, že to se mnou nevzdává, haleluja, ale že se mnou zůstává. On je trpělivý, takže láska je trpělivá. Laskavá, to znamená, on je laskavý. Jaký z tvých ústí vychází slova? Někdy se musíme všichni dávat pozor, co z našich úst vychází. Někdy jsme nazlobeni, někdo nás nazlobí. A místo, aby z našich úst vyšlo laskavé slovo, nebo jsme neříkali nic, tak řekneme špatné slovo. Ale já vás pozbudím, že prostě bez Ducha Svatého to stejně nezvládneš, sám to nezvládneš. Ale Duch Svatý ti pomůže, aby z tvých úst vycházely laskavá slova, když ho poprosíš. Takže láska je laskavá, nezávidí, láska se nevychloubá a není domýšlivá. Láska nejedná nečestně, nehledá svůj prospěch, nedá se vydráždit, nepočítá křivdy. Takže láska nejedná nečestně. To znamená, Bůh nejedná nečestně. Pokud máš Boží lásku, nebudeš jednat nečestně. Budeš jednat přímo a budeš jednat fér. Haleluja. Lidé ve světě nejednají přímo. Lidé nejednají fér. Nejsou fér, nejsou upřímní, jsou pomlouvační. Do očí ti budou hezky, se budou usmívat a za zády tě budou pomlouvat, budou ti zlořečit, budou tě proklínat. Takový Bůh není. Láska pravá říká nezávidí, ani ti nezávidí. Láska se nevychloubá, není domýšlivá, to znamená, Bůh není domýšlivý, on se nevychloubá. On má radost, když ten druhý, když se mu daří. Haleluja, neříká to, já jsem udělal, to já jsem udělal, ne? Haleluja, ta pravá láska, ta se nevychloubá. Ta to prostě udělá. Pokorný člověk nemusí říkat, že je pokorný. Nemusí říkat, že jsi pokorný. Pokud jsi pokorný, budeš jednat pokorně. Haleluja, budeš vyvyšovat Boha ve svém životě. Necháš Boha, aby on jednal. Pokorný člověk sám sebe nevyhlašuje. Jestli znáte, nevyvyšuje. Pokud znáte tu pohádku Mrazi, ten se chlubil sám sebou, že jo? Ten Ivan, on se chlubil, jaký on je krásný, aby se na něho podívali. On se chlubil, já jsem krásný, podívejte se na mě, jaký já jsem. On byl pyšný, ale taková Boží láska není. Pokud ty jsi pokorný, tak ty nebudeš říkat, podívej se, co já jsem udělal. Já jsem se tady modlil za tisíce lidí, byli uzdravení. Ne, pokorný člověk řekne, to je Boží moc, to byl Bůh, který to udělal. Já jsem jenom nástroj. On nemusí to dokazovat, haleluja. On neříká, nedokazuje. Já jsem Boží muž, podívejte se na mě. Já jsem někdo, já jsem pastor, podívej se na mě. Ne, ne, takhle nejedná Boží láska, takhle nejedná prostě ten člověk, který má tu Boží lásku. On se skryje Bohu a řekne, to byl Bůh. Pokud ti bylo dneska pomoženo, řekne, pokud jsi byl uzdraven, pokud jsi byl osvobozen, je to Bůh, haleluja. Takže láska nejedná nečestně, nedá se vydráždit, haleluja, nehledá svůj prospěch, Bůh nehledá svůj prospěch, naopak vlastně sám sebe dal, on se sám za tebe obětoval, haleluja. Takže nehledá svůj prospěch, nedá se vydrážit. Když máš Boží lásku, nenecháš se vydrážit. Znovu opakuju, že je potřeba, aby Duch Svatý ti pomohl. Haleluja, chvála Bohu za to.
Haleluja. Nepočítá křivdy. Když spílá Ježíši, on jim nespílá. Haleluja, chvála Bohu, že ústy dvou, tří svědků potvrzuje. Haleluja. Bůh svoje slovo, teďka tady píše jedna sestra, vy, který to budete sledovat, pak ze záznamu to neuvidíte. Včera jsem také viděla Noénovu archu, byla plná lidí k prasknutí, byla tam, jak se říká, hlava na hlavě. Amen. Ano, Bůh mi řekl, že stavím Noénovu archu, že přijde čas. Haleluja. A ten čas už přichází. Haleluja. Se na to těším. A taky se mě lidé posmívali stejně jako Noénovi a nechápali to. Ale já jsem to chápala, protože Bůh to chtěl. Haleluja. Od roku 2011 to máš 9 let. Devítka, haleluja, je rok plodnosti. Plodnost, haleluja, chvála Bohu. 9. rok to bude dneska. 9. Haleluja. 9. rok bude moje společenství. Haleluja. Akorát teď Bůh chtěl, abych to přejmenovala na oheň probuzení. Předně jsme byli živá voda, která tekla od nebeského trůnu. Ale je čas, stejně jako Abram, se předtím jmenoval Abram a Bůh mu řekl, že je Abraham, že je otec národů. A ještě neviděl vlastně, neměl žádného potomka, neměl žádného syna. A Bůh mu přesto řekl, že bude otec národů. On mu to řekl, on mu to zaslíbil a proto ho přejmenoval. Haleluja, na Abrahama. Stejně tak přejmenoval společenství, které jsem založila před 9 lety. Haleluja. Z živé vody na oheň probuzení. Haleluja, jsem to udělala ve víře. Chvála Bohu, to všechno se potvrzuje. A já to taky dávám pod krev Ježíše, protože tady stále nepřítel a to je ďábel. A já ti zakazuju satana, aby se jakýmkoliv způsobem zastavoval ten boží plán ve jménu Ježíš Kristus a všechno, co bylo tady řečeno, dávám pod krev Ježíše, aby to nikdo nezneužil. Haleluja, děkuji ti za to, Pane, že tvůj plán se naplní a s každým, který sleduje, nejenom se mnou, ale s každým, Pane. A děkuji ti, že každý najde to místo, Pane. Haleluja, děkuji ti za to, Bože, moc Ducha Svatého. Haleluja. Takže láska. Láska není domyšlivá, nehledá svůj prospěch, nedá se vydrážit, nepočítá křivdy, nemá radost ze špatnosti, ale vždycky se raduje z pravdy. Vidíš, proto já mám ráda pravdu. Já nesnáším lež. Mě když lidi lžou, já nemám ráda lež. Oni si myslí, že já to nepoznám, ale já to poznám, protože Duch Svatý mi to ukazuje. A je mě to líto, kolikrát to byli lidi, kteří byli, chodili do mé církve, nebo mě byli blízko, ale lhali mi do očí. A já jsem to nechápala, ale vím, že takový člověk je svázaný duchem lží a potřebuje svobodu ve jménu Ježíš. Haleluja. Takže Bůh nemá rád lež. On má rád pravdu, protože on je pravda. Podívejte se, co říká Janovo evangelium, prosím vás, píšte někdo ty verše. Haleluja. Jan 14. kapitola 6. verš. Lenko, nebo Danuško, nebo Soňo, prosím vás, kdo se díváte. Haleluja. Píšte verše. Jan 14. kapitola, 6. verš nám říká. Ježíš mu odpověděl, já jsem ta pravda, já jsem ta cesta, pravda a život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Takže vidíš, tady Ježíš říká, já jsem ta cesta, pravda, život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Takže on je pravda, Bůh je pravda, Ježíš je pravda, proto Bůh nelže. I kdyby to bylo v uvozovkách lež, kdyby promluvil Bůh lež, já říkám v uvozovkách, tak by si to proměnilo na pravdu, protože Bůh je pravda. Haleluja. Co je potřeba si uvědomit je, že my jsme živým domem. Jsme chrámem Ducha Božího, v nás Bůh přebývá, přebývá v nás Ježíš Kristus a my jsme svatostánkem.
Griffy stánek prostě byl postaven ve starém zákoně na poušti. Byl to svatostánek, kde vlastně mohl vstupovat jenom kněz a měl různá nařízení. Než vstoupil do toho svatostánku, co musel všechno udělat? Musel projít pročišťovacím prostě obřadem, aby vůbec mohl vstoupit do svatostánku. Bůh vydal nařízení, ale lidé nemohli obyčejní do toho svatostánku jít, kdysi to bylo nemožné, ale teď, kdy jsme pod novou smlouvou, kdy Ježíš Kristus byl ukřižován za naše hříchy, za naše nemoci, za naše nedokonalosti, jsme se stali živým svatostánkem, protože jsme přijali Ježíše Krista do svého srdce a učinili ho svým pánem a spasitelem. Haleluja. Dneska kráčíš ty na této zemi. Když jsi kráčel Ježíš, haleluja, a Duch Svatý v něm a byl napojen na svého Otce, který je v nebesi, dneska kráčíme my, jeho děti, a v nás žije Bůh, protože když jdeme my, Bůh jde. Ty jsi žijícím svatostánkem, jsi plný Boha, protože v tobě přebývá Duch Svatý. Někdy lidé říkají, Bože, přijď, a kam má přijít, když je v tobě? Haleluja, musíme mít porozumění toho, že Bůh žije v tobě. Já, když jsem byla mladá křesťanka, když jsem věřila fakt krátce, já jsem toto nevěděla. A já jsem chodila na Bílou horu, haleluja, já jsem taky chodila nahoru hledat Boha, jako Mojžíš chodil nahoru a byl nahoře Sinaj. Haleluja, tak já jsem byla na Bílé hoře. A víš co, já jsem na té Bílé hoře hledala Boha, já jsem tam byla se svým Bohem. Chvála Bohu, já jsem tam s ním trávila čas, já jsem chodila na tu horu a já říkám, Bože, já jsem se obrátila k nebi, zvedla jsem ruce a říkám, děkuji ti, Bože, děkuji ti za spásení, děkuji ti. A začala jsem děkovat Bohu a mluvit s ním. A víš, co mě Bůh řekl? Já jsem tady. Podívej se tady, já jsem tady, uvnitř tebe, já jsem tady. A v tu chvíli se to změnilo, že já jsem pochopila, že Ježíš je tady, že Ježíš je ve mně. Já jsem ze začátku nechápala vůbec, co je trojediný Bůh. Pro mě to bylo těžké pochopit. Ale Duch Svatý mi vysvětlil, že trojediný Bůh, že ty tři jsou jedno. Že je to Bůh Otec, Bůh Ježíš Kristus a Bůh Duch Svatý. Ty tři jsou osoby, ty tři jsou jedno a všechno vychází od Boha Otce. Haleluja. Takže jsem si uvědomila, že Ježíš je ve mně. Že já nebudu hledat a zvedat hlavu nahoře, ale že on je tady. Haleluja. Že on je všude se mnou. Já když jsem bydlela ještě v Líšni, tak jsem tam měla balkon. A já jsem chodila na balkon, já jsem prostřela pro sebe a měla jsem tam dvě židle. Ne proto, že nás bylo víc té domácnosti, já jsem tam byla sama, protože ta druhá židle patřila Ježíši, že on tam sedí se mnou. A já jsem si to uvědomovala, že on je tam se mnou, na tom balkóně. Haleluja, haleluja, že on je se mnou, že mě nikdy neopustí, že žije ve mně. A ten stejný Ježíš, jak je ve mně, žije i v tobě. Haleluja, sláva Bohu. Takže ty jsi chrám Boha živého. 1. list Korinským 3. kapitola 16. verš. Prosím vás, napište někdo ten verš. 1. list Korinským 3. kapitola 16. verš. Haleluja. 1. list Korinským 3. kapitola 16. verš. A vůbec byste si to měli psát ty verše a pak nad tím přemýšlet. 1. list Korinským 3. kapitola 16. verš nám říká. Pokud jsi plný student, haleluja, tak si to zapíšeš ty verše. 1. list Korinským 3. kapitola 16. verš nám říká. Haleluja, chvála Bohu. Haleluja. Nevíte, že jste Boží chrám a že Duch Boží ve vás přebývá. A 17. verš nám říká, kdo ničí chrám Boží, toho zničí Bůh, neboť Boží chrám je svatý. A ten chrám jste vy. Děkuju vám oběma, děvčátka, haleluja, mám vás ráda. Haleluja.
Haleluja, Ježíš je pán. Takže tady říká Boží slovo. První list Korinským 3. kapitola 16. a 17. verš. Haleluja. Nevíte, že jste Boží chrám a že Duch Boží ve vás přebývá. Kdo ničí chrám Boží, toho zničí Bůh. Vidíš, dokonce Bůh tady říká, kdo ničí chrám Boží, že toho zničí Bůh. To říká Boží slovo. To říká sám Bůh. Neboť Boží chrám je svatý a ten chrám jste vy. Takže my jsme chrámem Ducha svatého. Haleluja. Ty jsi chrámem Ducha svatého. Haleluja. Takže Bůh chce, aby jsi byl zaměřený na ně. Že on žije v tobě. Aby jsi to uvědomoval, že jsi plný jeho. A čím víc budeš se zaměřovat na to, že on žije v tobě, tím víc ta Boží moc taky bude zjevena skrze tvůj život. A taky budeš plný ducha. Haleluja. Budeš plný. Haleluja. Ty takhle naplňuješ sám sebe. Někdy lidé si myslí, že druhý je zodpovědný, aby vás pozbudil na duchu, ale to není pravda. Sám sebe ty máš pozbuzovat. Haleluja. Chválou uctívání skrze Boží slovo, skrze vyznávání Božího slova. Haleluja. Když se budeš soustředit na Boha. Haleluja. Bůh chce, aby jsme byli plní, když se budeš soustředit na Boha, když se budeš soustředit na jeho slovo, když se budeš soustředit na to, že Bůh žije v tobě a ne, že ďábel tě napadá, tak pak, haleluja, uvidíš a budeš plný, budeš přetíkat. Haleluja. Takže ty máš ten Boží život v sobě, jenom ho musíš uvolnit. Ty ho máš, protože Bůh žije v tobě a proto máš Boží život v sobě. Řekni, Bůh žije ve mně a proto mám Boží život v sobě. Ještě jednou. Bůh žije ve mně, proto mám Boží život v sobě. Ty máš v sobě Boží život. Haleluja. Takže Ježíš nebyl nikdy na pochybách o tom, že se děje v jeho životě otcova vůle. On nebyl na pohybách. Proč? Protože byl naplněn poznání. On to věděl, co je Boží vůle pro jeho život. Haleluja. On to věděl, že Duch svatý je v něm. On byl plný Ducha svatého. On nebyl prázdný. On byl plný Ducha svatého. On se vrátil plný Ducha svatého, když ho ďábel pokoušel. On byl zmocněn Duchem svatým. On byl plný Ducha svatého, protože proto Boží slovo říká, že my máme být naplněni plní Ducha svatého. Máme se naplňovat Duchem svatým. Buď plný Ducha svatého. Haleluja. Ne prázdný. Buď plný Ducha svatého. Haleluja. Haleluja. Takže Duch Boží se modlil taky skrze apoštola Pavla v listu Kolinským 1. kapitola 9. verš, Kolaským 1. kapitola 9. verš. Někdy lidé říkají, lidé napsali Bibli.